Dobrý den, vítám vás u další výtvarkové lekce. Dneska si vyrobíme karnevalové masopustní masky. Můžou to být různá zvířátka, ale necháme to klidně na vás. Tak jdeme na to, co budeme potřebovat. Jdeme zdobit, vezmeme si slámu, vlnu nebo provázky, co máme doma a ozdobíme si lvíčka, aby měl dřívu. Já budu jíst. Výborně.